Středověk jinak trvá. Podcast s archeologem Jiřím Macháčkem a kunzistorkem Ivanem Foletym. Na zdraví, Jiří. Na zdraví. To teda moc nedrnclo. Jsi přibyl s Katarínou, tě. To je lepší. Jasně, Katarínu, na zdraví. Prosím tě, Ivane, čím si to připíme? Nevypadá to jako víno? Nevoní to jako víno? Ale je to víno. Chutná to neuvěřitelně. Co to prosím tě je? Hele, je to normálně kvevry, tedy v hlíně zralá věc, to je amfoře, odstávka. Stávek to je známá věc, je to Morava, je to jich. A on většinou dělá takový líbivý, velmi dobrý, kvalitní, ale ne úplně ekobionaturální vína. Ale tahle ta oranžína je normálně věc, kterou dělá. A je divoká jako málo, co? No musím říct, že to je pro opravdové, opravdové znalce. Jako jsme my dva. No, jako seš ty. No a je to divočina, musím říct, je to divočina. Pořád o tom přemýšlím, je-li to víno, nebo to není víno. Ale Katarína říkala, že to je víno. Je to víno, opravdu. Mm-hmm. No ale jako jestli chce někdo zažít nějaký neuvěřitelný zážitek s vínem, otazník, tak si tohle musí vyzkoušet, protože to je takzvaný extrémní zážitek. A je to teda Tramín a je z roku 2019, takže to opravdu je dokonce předcovidové víno. A na ty oranžády to je pěkně zralý. Já myslím, že to fakt zajímavý. Zajímavý, silný a má v sobě jakou zvláštní dávku svěžesti a zároveň tíhy a síly. Takže takový napětí mezi tím, že by člověk čekal od nějakého jakoby vlastně letního vína, že jo. Ale zároveň si dokážu představit k výbornému síru třeba. Každopádně ten, kdo chce se vyhnout takovým těm standardizovaným chutím a zkusit něco úplně jiného, tak... Tramín, odstávka, ročník 2019 a důležitá věc, tohle víno je od našeho vrchního someliéra pana Křístka. Kafe Tivoli, takže... Skvělé. Prostě takže... to není placená reklama, jo? My za to nestáváme ani ní. Ale pan Křístek bohužel, se vyzná. Bohužel. Tak. No, takže o čem se dnes budeme bavit? No, podle mě téma musí být jasný, protože my máme oslavu, tedy oslavujeme to tím trpkým vínem, ale mimořádným vínem. Sladkou oslavu, trpkým vínem. Sladkou oslavu, trpkým vínem. My trpkým mimořádným vínem oslavujeme vznik nového časopisu, který vznikal trpkým způsobem, teda, ale je podle mého názoru mimořádný. No je to náš časopis, jmenuje se Revize. Re-vize, takže je to odkaz na odpověď v e-mailu a zároveň na to, že díváme na novou vizi. A zároveň je to důkaz toho, že náš svět potřebuje revize spousty jistot, které máme. Nicméně ten časopis vzniká v rámci našeho projektu, který Jiří vede, já mám zodpovědnu za jednu sekci toho projektu. A je to takový úplný experiment, protože se snažíme... A v čem ten experiment spočívá? Protože ten náš projekt, o kterém ty mluvíš, to je velikánský projekt placený z operačních programů, že je spolufinancený Evropskou unii, kde jsou skoncentrovaní nejlepší vědci, abych tak řekl, zabývající se archeologií, kunzistorie a tak dále. Je tam hodně přesahu do takové té tvrdé vědy, archeogenetika, geologie, chemie a tak dále. Ale v rámci toho je jedna z mého hlediska nejexperimentálnějších částí a to je ta část, kterou vedeš ty a o co se teda vlastně snaží? Čo je součástí ten časopis? No, ono je jakoby, my máme jakoby dvě hlavy, jo. Ta naše část projektu se stará jednou stranu o dějiny vědy, zajímá nás, jaký dopad politiky a společnosti na vědu a naopak. Ale pak je tam vlastně aktivní část, kdy my chceme aktivně, až aktivisticky, jak mi naškla jedna kolegyně, v pátek zasáhnout do veřejného života. Cíl revizí je nějakým způsobem ukázat dnešnímu světu, do jaké míry jsou vědy o člověku zásadní pro nás tady a teď. My jsme vycházeli z myšlenky, že v České republice máme spoustu zajímavých časopisů o historii nebo archeologii, že takový jas třeba, dějiny a současnost. Jsou fantastické věci, které nicméně jsou psané pro fanoušky vlastně těch našich oborů a byť to bolí si to připustit, tak fanoušky historie
A archeologie v českých zemích zase není tolik. Třeba protože střední školy nikdy neumí úplně předat tu lásku k tomu oboru, že jo? No, k těm oborům. My jsme si řekli, že vlastně to, co nám chybí, je něco, co ukazuje, jak politicky aktuální, jak vlastně aktivisticky zásadní a jak zároveň kriticky nezbytné je znát minulost proto, abychom se dobře rozhodovali dneska. A tím pádem ten časopis je revize, pohledy na minulost a současnost. A my se snažíme vlastně povolat badatele ze všech možných oborů, archeologie, dějiny umění, politologie, sociologie, psychologie, řekněme, literární a lingvistická studia, aby nám vyprávěli příběhy o tom, co bylo, a zároveň ukázali, proč ty příběhy jsou teď pro nás tak zásadní. Ale to je ohromně ambiciózní záměr, abych tak řekl, ale aby tohleto poselství, nebo ten message, jak se teď říká tak jako moderně, že jo, anglicismem, dostal k těm lidem, tak to musí být zabaleno do nějakého si atraktivního obalu. A co říkáš, je to atraktivní? No, já teda musím říct, že si tím listu, já jsem už delší dobu znám první díl a teď se mě dostal do ruku druhý díl a já musím říct, že ten časopis, kromě toho, že nádherně voní, to je ten první dojem, co z toho člověk... Moc krásně voní. Co člověk teda troši o něco lépe, než to víno, které dneska pijeme. Ale kromě toho prvního dojmu té nádherné vůně, je to opravdu graficky, z grafického hlediska, nádherný artefakt, abych tak řekl. Je to strašně zajímavé použitím fotografií, použitím té doprovodné grafiky, písma a tak dál. Takže mě to připadá jako velmi, velmi jako atraktivní obal pro, abych tak řekl, šíření těchto myšlenek a ideí. Což byl trochu cíl. Ta myšlenka vlastně byla zaměstnat někoho, kdo to opravdu umí s vizuální kulturou. My jsme zaměstnali Báru Satranskou, která je úžasná, úžasná ilustrátorka. Katerina nám dělá srdíčko, protože má Báru ráda jako my všichni. A zároveň je strašně talentovaná grafička. A Bára vlastně vytváří takovou unikátní věc. Ona tomu dává ten grafický háv. Zároveň tu knihu ilustruje, takže my říkáme časopis, ale je to vlastně přišla knížečka, jo. Má 120 stránek a vlastně ten časopis vychází jako dvouměsíčník. Takže dvojčíslo. Dvojčíslo. A musím teda říct, že jako ten vizuál je strašně silný. A zároveň to, co se snažíme, je opravdu jako nějakým způsobem klást otázky důležité pro nás teď. Takže ten první díl měl volnou sekci, pak tematickou, která byla My v Evropě. Bylo to zamýšlení nad tím, jak od doby Karlovců až vlastně do včerejška Česká republika, české země vnímají sebe v kontextu Evropy. A naopak ty nové revize mají téma vědkyně, vědec a společnost. A pro mě je to úplně jako vlajková loď těch revizí, protože nám ukazuje hned, do jaké míry je věda zranitelná, závislá a přitom zásadní pro chod společnosti. A do jaké míry ta společnost determinuje to, jaká věda bude a jak moc je věda zrcadlem té společnosti, kvality, důvěry a tak dále. Mm-hmm. Ne, to zní strašně zajímavé, ale tak už jsme popsali, vychválili si formu toho sdělení, obecné ideové zaměření, abych tak řekl, ale pojďme si teda podívat jako dovnitř toho časopisu. Ten první díl já přece už jenom docela znám a možná, že bys mohl našim posluchačům trošku osvětlit třeba ty zajímavé rozhovory, které vedeš tedy ty. Jako, zatím. Jako, já jsem to rozděl. Zkusil, co je být jako novinářem. Šéfredaktor. Šéfredaktor a hlavně jsem si zkusil, co je být novinářem. A vlastně máme tam dvojici rozhovorů takových silných na začátek. Jeden je s Marií Rakušanovou, která je profesorka dějin umění v Praze. A Marie je úplně vzácná intelektuálka a vzácná badatelka, která se věnuje období kolem roku 1900. Ale dokáže vlastně propojit modernismus a modernu jako takovou. Úplně natvrdo vlastně zrozením izmu ve 20. století. Takže v tomhle je to úplně jako vzácný moment. Ty historik umění přemýšlí nad tím, jaký dopad má to, co studuje. Moderní umění, moderna, na svět kolem. A dokonce na ty nejtemnější stránky toho našeho světa, že jo. A naopak druhý rozhovor je, řekl bych, skoro s legendou, totiž s politologem Žakem Rupníkem, pražským rodákem, Slovinsko, francouzského původu, který
po vlastně mládí v českých zemích, no v Československu tehdejším, se přisílil do Francie, kde studoval Sciences Po, ale kde se potom stal profesorem. A zároveň byl rupník v 90. letech poradce Václava Havla. A my jsme se spolu bavili o tom... V Paříži? V Paříži, ano. Bavili jsme se spolu o tom, jak to vlastně mohlo být. Jak ten svět mohl fungovat, jaká byla role Čechů v Evropě a co mohli nebo ne dát a jak mohli inspirovat. A vlastně jsme spolu měli takový jako dialog dvou generací, kdy vlastně pan profesor Rupnik pojmenovával tu neuvěřitelně úspěšnou integraci východní Evropy a já jsem vlastně oponoval tím, že z perspektivy mé generace ta integrace byla mnohem komplexnější a nejsem si jistý, že byla tak úspěšná. Takže to bylo zajímavé, ty dvě generace barátů. Že to byl takový dialog přes generace. Jo. To je zajímavý. A bylo to v kavárně v Paříži, byla to strašná legrace, ten rozhovor. To je krásný, krásný. No a když tím čistým listu dál, tak na mě teda já se vždycky zastavím u takového obrázku, který mě tam fascinuje, takové ilustrace. V podstatě je to výmalba, že? Boční panel, ikona, by se dal říct. Ikona ortodoxního kostela, že? V Gruzii. V Gruzii, na kterém ovšem je taková nečekaná postava, že? S tou svatou, kterou je zde blažená matrona moskevská a vedle ní stojí Stalin. Tak to je teda opravdu takové šokující. Je to úplný šok. Vizuální zobrazení. Ale to je článek Alžběty Filipové. O čem to je ten článek? Alžběta Filipová je naše kolegyně, která v Brně působí v rámci projektu Marie Curie. A je to vlastně badatelka, která se věnuje tomu, jak v Gruzii píšeme o středověkém umění během celého 20. století. O tom je její projekt. A ona vlastně v Gruzii právě semestr byla. A zažila tam celé to napětí, které teďka ovládá Gruzii mezi vlastně tím oligarchou Ivanišvílim, který chce Gruzii nějakým způsobem vést směrem k Evropě v úvozovkách a zároveň ovládat tím nejbrutálnějším neoliberálním kapitalismem a společností občanskou, která se snaží bránit tomuhle tomu jako vlastně zneužívání peněz a moci. No a tenhle obraz konkrétně je jedním z míst svárů, dokonce ten článek o tom, jak ten obraz poškozen jednou aktivistkou modrou barvu, protože matrona, jak si pojmenoval světice, je tam zobrazená jako žehná Stalinovi. Jo. A to vlastně implikuje, že Stalin nebyl ten hrozný masový vrah, ale někdo, kdo jako existoval z požehnání světice, kterou měl za jeho života potkat. A to samozřejmě je extrémně vážný způsob, jak se využívá umění k přepisování dějin. Že my vlastně říkáme, nebo naznačujeme, že Stalin jednal s božím požehnáním. A tedy já asi úplně nevyznám v otázkách čistě teologických, ale ty desítky milionů obětí stalinských represí mi nepřijdu jako důsledek božího požehnání, anebo je to ten Bůh opravdu jiný, než bychom jako křesťani čekali třeba. Na druhou stranu Ivan Hrozný, že měl taky jakousi svou roli v církevních dějinách a tak dál. No, takže ale nesrovnání se Stalinem to byl úplný beránek, který Ivan Hrozný. No, to je měl špatný PR. Je Stalin měl PR velmi dobrý, ale výsledky byly hrozivý. Dobře, dobře. No, z těch dalších článků. A ten je hled vedle, ale taky strašně zajímavý, moc se mi to líbilo, to je svaté Pelágii a to se psala Maria Bodnaruk, že? No. Což je nová naše právě pracovnice, zaměstnaná v rámci toho projektu, že? Operačních programů, že? Resume. A to je strašně taky zajímavý text o tom vlastně, jak ženy přejímaly mužské role ve středověku, celkem i úspěšně, by se dalo říct. Protože být mužem znamenalo být svobodný. A je to vlastně taková jako transvestitka, ta Marie Egyptská konkrétně, která se chová jako muž, nesnad možná proto, že by se cítila být mužem, ale protože být mužem znamená, že má svobodu dělat si, co chce. A to je pro nás hrozně zajímavý memento. Ve společnosti, že ženy chovají jako muži, tak to znamená, že jejich primární práva jsou utlačována. A to zdroje, že člověk podívá třeba na českou politickou scénu, jak málo žen máme veřejném prostoru, jak moc se ty ženy musí chovat jako muži, tak mi to přijde fakt silný moment. A jde vidět, že to prostupuje těmi dějinami, že? Dlouhé linie. No. No a potom samozřejmě těch autorů je tam řada, jsou to velmi zajímaví autoři, samozřejmě i mimo náš, abych tak řekl, nejbližší okruh. Okolí, okruh, že?
Mě tam třeba zaujaly texty Pavla Pospěcha, což je jeden z špičkových sociologů, že, kterého tady máme v Brně, že na fakultě sociálních studií. On tam sepsal dokonce dva texty, tak ty jsi s ním navázal nějakou jakoby užší spolupráci ve smyslu autorských příspěvků. Je to tak, my jsme vlastně vysvěděli rubriku, která se bude jmenovat Traumata minulosti, otázky dneška. A ta naše myšlenka původní je ukázat, do jaké míry sociologická studie ukazují obrovskou návaznost mezi minulostí a současností. Pavel mi vždycky vypráví, že když se podíváte třeba, a to je banální, na mapu zločinů a obecně sociálních problémů rozvodovosti v Čechách, tak Sudety, které de facto neexistují od konce 40. let, ve smyslu, že by tam byla jiná populace, tak jsou dál úplně oddělené od zbytku republiky. To znamená, že 75 let po vysídlení sudetských Němců ty oblasti mají pořád obrovská traumata, která determinují jejich existenci dnes, a to úplně prokazatelně. No ale Pavel taky krásně ukazuje, jak například to funguje v Polsku, kde vidíte, že demarkační linie mezi Ruskou říší a vlastně, řekněme, tím západním světem je stále viditelná na počtu rozvodů a domácího násilí, a to nehledě na to, kolik desetiletí, respektive století uběhnulo od té doby, co to rozdělení bylo. Tím pádem vlastně ta rubrika má za úkol ukázat nám, že to, co my dnes rozhodneme a jak se zachová, může mít dopad po staletí. A typicky Sudety ukazují, že vysídlit populace nějakého regionu může mít pro ten region, nebo má pro ten region, nesmazatelné důsledky, a v případě Sudet my vlastně nevíme, na jak dlouho. Protože po 75-80 letech ta traumata stále trvají. Kdy se vyléčí? Kolik set let bude potřeba? Možná, že tím se trošičku dostáváme k tomu druhému dílu. Trošičku jsi mě přímo osobně nahrál, protože v tom druhém dílu, o kterém já moc nevím, teď se mě to poprvé dostal do ruky, mám ovšem já svůj článek, je to tak, který ale v zásadě navazuje na to, co kolega Pospěch napsal o polské společnosti současnosti, protože já ukazuji, že ten východ toho Polska vlastně patřil do toho ruského, ruský mír, abych tak řekl, toho ruského světa už někdy okolo roku 1000, což se dá doložit na archeologických nálezech pečetí a kterým jsi se zde věnoval. Pečetí a dalších takových olověných plomb, kterými si plombovali zboží kyjevská knížata v raném středověku. Ten svět se nějak vymezoval. My to jsme schopni dokumentovat, ale ten svět trvá, že? My nemůžeme odtrhnout tu naši současnost od té minulosti, a vlastně o tom je ten časopis, že? Je to tak, no. Je to vlastně, nebo můžeme, ale pak si to musí mít vědomí. My můžeme vlastně říct, že to, co bylo, není důležité pro to, co je. Ale musíme si být vědomi do toho, jak moc nás traumata minulosti determinují, že to, jak se rozhodujeme. Jo, já vlastně si myslím, že třeba podíváme na tu otázku, kterou ty jsi otevřel. Ten tvůj článek vlastně říká, kam patří Ukrajina, kam patří východní Polsko, do ruského sféry vlivu, jenom na západ a tak dále. A já myslím, že historicky můžeme dokázat to i pravý opak. V různých epochách dějin se teda ukázat cokoliv. A to si samozřejmě nám dává zodpovědnost za to, co děláme my tady a teď. My si musíme rozhodnout, respektive... Ale musíme to dělat vědomně, že? Musíme vědět, kde jsou ty zátěže, že, historické. A proč třeba si myslíme, že něco lepší nebo horší, a proč na to máme nějaký názor? Ta otázka třeba té opozice mezi Západem a Východem, to vůbec není jako faktická, pravdivá, historická realita. Ale to je dlouhou dobu konstruovaný příběh o nadřazenosti Západu nad Východem, který na jednu stranu třeba za studené války mohl naznačovat, že je nějaký svět více méně svobodný, což byl ten západní, a ten totalitní, což byl ten východní, teď myšleno Sovětský svaz a satelity. Ale zároveň některé věci, které se děly na Západě během 20. století, nejsou úplně jakoby chloubou dějin. Situace ženy ve Francii, která ještě ve 30. letech nebyla plnoletá celý svůj život, s výjimkou trestných činů. Mohla mít, jsou odsouzena za trestný čin, ale jinak nebyla plnoletou. A teď najednou vlastně ta opozice Západ a Východ, která je
důležitá, nebo byla důležitá, ale taky nějakým způsobem transformuje hodnoty. No taky něco, co my vlastně bychom potřebovali analyzovat znova. No, provést jakousi revizi. No jasně, potřebujeme revizi, přesně to je ono. Přesně tak. A tím se dostáváme k tomu, že kdyby si nám krátce teď jako zmínil, co by naši posluchači a budoucí potenciální a posluchačky samozřejmě, to je jasné, ale potenciální budoucí čtenáři a čtenářky mohli nalézt v tom druhém díle, jenom tak velmi, velmi stručně. Velmi stručně, ale hlavně potom nezapomeň taky zmínit, kde by ty případní zájemci a zájemkyně mohli ten časopis získat, protože je to opravdová, jednak na jedné straně bibliofilie, nádherný artefakt, ale na druhé straně zdroj zajímavého poznání, poučení. No, jakoby to druhé nebo číslo má samozřejmě tu volnou část. Teď máme třeba rozhovor s velkou arménskou nebo francouzskou arménoložkou Talin Terminassian, která se zamýšlí vůbec nad právě tou geopolitikou východ, západ, Evropa a Asie. Máme tam spoustu zajímavých myšlenek o tom, jak Evropa pracuje svou minulostí. Tam třeba článek od Adriana Paladino, který se věnuje tomu, jak francouzský panteon přijímá migranty. Tedy, jestli rozumíte francouzský panteon jako místo, kde se určuje identita francouzského národa, a přesto tam mohou být migranti. A zároveň máme to tematické číslo, které jsem už zmiňoval na začátku, vědkyně, vědec a společnost. Kdy se snažíme opravdu do hloubky zamyslet nad tím, jakou roli má věda ve společnosti a zároveň jakým způsobem společnost determinuje vědu. Máme tam krásný rozhovor s Christianem Michelem, což je taková jako výjimečná postava francouzského intelektuála, který je sice historik umění, ale jeho poznání zdaleka přesahuje náš obor, a zamýšlíme se nad vztahem mezi uměním a demokracií. A pak tam máme celou sérii vlastně pozitivních a problematických příkladů toho, jak věda může být determinována vlastně lidským bytím. Spojuji si ze zmínku taky poměrně vtipná, ne poměrně, hodně vtipná glosa Davida Sbírala, našeho kolegy z religionistiky, který napsal text, který se jmenuje Nevíra ve věku víry, je to o skepticích, o těch prvních jako intelektuálech, skoro protovědcích ve středověku. A máme tam taky krásný rozhovor s Julií Dobrovolnou, naší kolegyní z lékařské fakulty, která se zamýšlí nad svým vlastním rodinným příběhem, jako nad příběhem české vědy. Tři generace profesorů Masarykovy univerzity od vlastně normalizace po současnost. Takže v tomhle smyslu je to opravdu jako taková snaha prolomit bariéry. Mimochodem, jeden článku se jmenuje Čas prolomit bariéry. A to, co jsme vlastně ještě neřekli, že do revizí píšou badatelé, jako jsme my dva, to znamená profesoři, taky úplně mladí nadějní badatelé. Máme tady texty od vlastně ještě studentů magisterského studia, který mají vlastní rubriku Zápisky z cest. A mícháme tam jeden obor přes druhý. No a teda ta druhá otázka, ta je bolestná, to řekněme rovnou, protože v rámci těch operačních programů ministerstvo jaksi uvažuje trošičku, nebych to nazval kulantně, no schizofreně a zároveň rigidně. To znamená, že myšlenka ministerstva je, že na projektu se nemá vydělávat, a oni ti myslí, že když si koupíte nástroje na léčení chorob, tak by se to neměli vydělávat, ale už tím nedošlo, že časopis není úplně super výdělečná činnost, a tím pádem ten časopis se nesmí prodávat. Když ho nesmíte prodávat, tak vám to v podstatě zabraňuje v distribuci, protože žádný knihkupec na světě si nezaplatí poslání časopisu, potom rozdával klientům, že? A tím pádem to trochu omezuje náš dosah. Nicméně náš časopis je možné si objednat na stránkách Munipresu, a ten časopis se tedy rozdává zdarma, nicméně kdo si objedná, samozřejmě zaplatí balíkovné a poštovné, takže tyhle ty náklady. Druhou variantou je stát se členem spolku přátel našeho výzkumného centra a vybrat si možnost revize a tím pádem si vlastně předplatit revize na celý rok. No a ta třetí možnost je přijít k nám na návštěvu. Mimochodem linky na to, co říkám, ty odkazy budou na YouTube, tedy přímo pod tímto vlastně podcastem. Mm-hmm. Takže jednoduše webové stránky Masarykovy univerzity, jeho nakladatelství Munipress. Je to tak. To je nejjednodušší cesta,
A ta nejatraktivnější přijít se podívat na Masarykovu univerzitu osobně a říct jedné revize. No a taky web je taky cestou web revizí, místo, kde si můžeme přečíst ty články jako takové. Ale musím říct, že ta papírová verze je prostě hezčí. Dobře, takže já znovu připím na úspěch tohoto krásného časopisu, snad vydrží. Musí vydržet, musí, na zdraví. A těšíme se na čtenářské komentáře. Mimochodem, můžete nám ty komentáře napsat i vlastně pod podcast, že jo? No jo, doufejme, že budou pozitivní. Já doufám. Tak na zdraví, na shle. Vyrobilo Centrum raně středověkých studií při semináři dějin umění s finanční podporou aukčního domu Zezula. Scénář Ivan Folety a Jiří Macháček, zvukový záznam Gajan Achverdianová, Katarína Kravčíková a Žanet Rendeková, zvuková postprodukce a znělka Jakub Kraus. Podcast Středověk jinak trvá.